Spousta zpěvu, muziky a veselí čekali na všechny, kteří se zúčastnili tradičních martinských krojovaných pohodů v Následlovicích. A že je tradiční lidová kultura součástí kulturního bohatství každé země, se můžeme na moravském Slovácku přesvědčit dnes a denně. Říká se, že se svatým Martinem přichází první sníh. Tato pranostika se ale ani tento rok nevyplnila. Svatý Martin sice nechal svého bílého koně ve stáji, ale Následlovičtí i přespolní si přesto o víkendu užili na tradičních martinských krojovaných hodech. Víte, že stavění máje patří k nejstarším obřadům a jejich smysl lze přičíst předkřesťanské magii? Skrývá se v ní totiž symbolika růstu, plodnosti a také obětování krásného stromu jako daru nebo prosby. Když sluníčko zapadne, tak se sem dojdou někteří ohřát. A zatímco se jední ohřívají u ohníčku, druzí se zahřívají zevnitř. Přišli jste se podívat na stavění máje? Ale ahoj! A tobě nedají, že? Dělej, pápa, ty tě udělej, milý. Podoba májového stromu se za dlouhá léta moc nezměnila. Pořád je to zhruba 30 metrů vysoký kmen ze smrku. Kmen je zbavený větví, dohladka opracovaný a doběla vyhlazený. Mája jako šipka ční k nebesům. Na vrchu zůstává jen zelená špička z větví. Vy to máte na povel tady všechno? To, jo, trošku jo. No. A je to těžký skoordinovat tolik chlapů, postavit takhle ručně máju? Není, není, to je v pohodě. Oni jsou poslušní ti kluci. Kope se jama až většinou vlastně 2 dny před stavením máje, ale důležité je očistit tu máju první, než se ta jama vykope a pak vlastně jde tady k tomuto stavění, aby se ta mája vlastně furt držela v jedné linii, aby se nezlomila. No, takže se to přiváže nějak těma provazama? Tady se ano. Svažuje se to vlastně svažuje se lanem. Ty lana, vlastně a to se do toho položí? Položí se do toho ta mája a vlastně se sevře. Tím, že se vlastně roztáhne vlastně ty klady od sebe, tak to vlastně se to stáhne tady a tu máju to drží, aby to vlastně nesjíždělo to lano nebo ta mája nesjíždělo dolů. Tak. A je to ono. To zaváš? Já to neumím. Jak to, že ne? Ne. Asi čo nám jíš lední smyčku. Vazej. Tak. Jedný si dám a vysušený rany. Dobře. Na zdraví. Ať se vám to vydaří. Děkujeme. Jo, vyzvedám. Pojďme. Výborně, ten strom. Výborně. Dobrý strom. Vyzvednutí máje se provádí tradičně ručně a všichni chlapi táhnou společně. Tady je opět kus síly
ale hlavně pocit sounáležitosti a hrdosti. I společná píseň na závěr je vyspívaná radost nad dobře vykonaným dílem. Ve všem se zde zrcadlí původní tradice v životě našich předků. Nově postavená mája se musí noc před hodama dobře hlídat. Chasa ze sousední obce by ji mohla podřezat. Hody na Slovácku jsou považovány za největší sváteční událost vesnice. A protože malé hodové májky před domy stárek jsou v násedlovicích tradicí, hodová chasa zdárně postavila svým letošním stárkám před domem hodovou májku. Rád bych vás přivítal na Svatomartinských vodech a při Svatomartinských vodech Český zahrádkářský svaz uspořádal tady malou ochutnávku vín, kde se sešlo nějakých 258 vzorků mladých a ročníkových vín. A tanci a poslechu nám zahrála, nebo hraje ještě doteď, cymbálová muzika Duka. Tak na zdraví! Dobrý den, my jsme vás přišli pozvat večer na hodovou zábavu,
zatancovat, poslechnout pěknou muziku a prostě bavit se. V sobotu za doprovodu dechové hudby probíhalo po celé obci zvaní na večerní zábavu. Krojovaní mládenci se úlohy zhostili s přehledem a hodová veselice v kulturním domě se tak těšila velké účasti. Děkuji, dámy. Pánové, vy máte v Násedlovicích funkci sklepníku. Co to obnáší? Tož hlavně to obnáší mět hodně vína a občasnit všechny, co mají být jen trošku v řízení. Napíze ty radši, to je Děkuju, tady.
chtěl skočit. No. Tak je taky. Koláč. Děkujeme moc, děkujeme. Tady jsou nejlepší koláč. Ježišmarja, no, Korea. Nejlepší koláč. Jednu do huby. Já děkuju. Máme se všichni, chcete si to chtěli. Já to musím dělat, musím zase utíkat. Já tady mám, já vrátím jeden pohárek a vezmu si druhý. To je to vem. Tak si dáte druhý. Jo, tak je. Jo, to je to bylo tak. Pohráku. Špatný, už zkuváš, byste na konci jediný. Kdo by nám chtěl rozkazovat, z hospody nás vyhazovat, na toho jsme dva, kamaráta já. Lidový kroj patří k cenné součásti lidového dědictví každé obce a měl by být zachován i dalším generacím. Obec Násedlovice se nachází v oblasti, které se říká Hanácké Slovácko. Odtud také pochází název kroje, který se v obci zachoval až do dnešní doby. Jedná se o Hanácko-Slovácký kroj. Tento se ještě dále dělí na dva typy, severní a jižní. Severní typ se vyznačuje zvednutým límcem, takzvaným krézlem u ženského kroje, a jižní typ má tento límec položen. Jednodušší varianta kroje, která se do obce dostala zřejmě v období druhé světové války, je takzvaný český kroj. Tento kroj není tak bohatě zdobený krajkami a vyšíváním, ale je ve velké oblibě zejména u mladých děvčat a vdaných žen. Oba tyto kroje je možno vidět na tradičních martinských hodech. Nádhera. Těšíme se, až se vám ukáže paní Starková. Odkud jste přijeli? Od Ivančic. Od Ivančic, jo, od Ivančic. Rodina Stárky, jo? No, kamarádi. Rodina, ne, spolužáci. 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 Zažila ti tady kůsek. Máme tleskat. Máme Hanácko-Slovácký kroj severního typu. To znamená, že se tam prolínají prvky z Hanácka a Slovácka. Thank you.
Thank you.
Hodovou neděli se občané i Stárkovská Chasa sešli v místním kostele svatého Václava, Cyrila a Metoděje, aby společně prožili hodovou mši svatou. Po slavnostním obědě následoval krojovaný průvod pro kloboučky doprovodu dechové hudby Šerdičan. Poté nastal tedy ten správný čas,
kdy se mohla hodová veselice přesunout do kulturního domu, kde proběhla tradiční dětská hodová zábava. A večer za doprovodu Šardičanky si násedlovičtí zatančili na mnoho známých písní v rytmu dechové hudby. Ale jsou velmi zaměstnání věcmi, do kterých jim nic není. Takovým lidem důrazně přikazujeme mocí, kterou máme od Pána Ježíše Krista, aby v klidu pracovali a jedli chléb, na který si sami vydělali. Slyšeli jsme slovo Boží.
Ne, jo. Je zde o folklor velký zájem u vás v obci? No, máme tady dva folklorní soubory, Násilováček a Šuhajíček. Děti moc nechodí, ale třeba se to časem změní a budou chodit víc. Holčičky o to mají zájem, že kluků moc není. Málo. Součástí hodového průvodu je také muzika. Můžete nám říct, kdo vám letos hraje? Letos hraje dechová hudba Šardičanka. Spalo, já taky spal. Někdo mě
klobůček z hlavičky vzal. Thank you.
věcí, v kterém roce půjdete za Stárky. Máš to spočítané? Nemáš to spočítané. Za 10 let. No, vidíš to. Nevzal můj starečku,
visí tam v komůrce na hřebíčku. Já jsem ho tam pověsila, abych se s kloboučkem potěšila. Já jsem ho tam pověsila, abych se s kloboučkem potěšila. On na tu Starku ani nevidí. Někdo musí vést. Ne. Já chodím od malička, takže to baví. Já jsem kvůli tomu, že byl bratr, tak jsem to zkusil a baví mě to. Za celou chasu vám poděkovat za uspořádání letošních Martinských hodů. Děkujeme vám. Já si dám pohárek na kuráž a pak vám něco taky řeknu. Tak počkejte, si nás pohovat. Až nepojde stále. Ne, to neček alkoholy. Na zdraví. Na tvoje. Tak, milí stárci a stárky, mám z vás velikou radost. Nejen to, že jste se vypravili v krojích, protože jim jste ukázali, že máte tu dědinu rádi, ale hlavně mám radost, že jste se dokázali domluvit a že jste veselí, že jste vydrželi a že veselí zůstanete. A myslím si, že to zaslouží potlesk těm stárkům, protože to není samozřejmost, v mnoha dědinách už ani hody nejsou, protože nejsou stárků. A dokáž vy budete veselí, tak hody bílí, hody budu, tak veselo hody. Yeah!
Thank you.
Thank you.
padá. Moja mamka a jí frajáka plaká. Neplače mi moja mamko, maničko, já uskočím až do Máme jim přistěli nám pravdu.